Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou hrou, která se jmenuje Duck Game. Je to hra o kachnách, nebo o kačerech, spíš možná o kačerech. Je to převážně online kachní masakr. A je to neskutečně rychlý, neskutečně těžký a neskutečně zábavný. Jednoduchý, ale opravdu to funguje. Tak, pojďme si podívat, co tady máme. Máme tady playgame, menu je udělaný takhle interaktivně. Máme tady naši knihovnu, si můžeme prohlédnout. Asi jenom mě. Co to tady je všechno? No, jsou tady nějaké statistiky. To samozřejmě si může každý si prohlídnout, na to ale kašleme. Šup. Pojďme se podívat, co se s tím dá dělat. Tak. Máme... objevili jsme se tady, to je taková spawnovací obrazovka. Na tý si budete moci vybrat to ovládání. Je takový... mám problém s ovládáním téhle hry, ale docela velký. Nevím, jestli to jsem jenom já, nebo jestli mají podobné problémy jiní lidi, ale... Tady byla jedna dobrá taková... kde jsem měl sakryš? Klacek. Sluneční brýle. Tady si můžete vybírat čapky, které jsou samozřejmě strašně důležitý pro ten váš herní výkon. A bez nich se neobejdete. Vezmeme si tohle stop. Tak, teď jsme se takhle změnili hezky. Můžete brát zbraně, dostaneme se ven. A teď si můžeme vybrat buď to Challenge Arcade, což je v podstatě single player, kde hrajete na čas, dostáváte medaile, bronzový, stříbrný, zlatý a vlastně se snažíte ten daný level udělat co nejrychlejc. Na to se vykašleme, je mi řečeno. Je to dobrý, takhle, je to dobrý do začátku si to zahrát, zkusit, hlavně si ošahat to ovládání, ale ta hlavní devíza téhle hry tkví v online multiplayeru. Tak, my si můžeme buď to vytvořit hru, anebo najít hru, tak si najdeme nějakou hru. Máme si maximum hráčů na 4 a bez týmů, protože jsem v tom těžká lama, tak nechci nikomu kazit tým. Tak, my jsme tady ten žlutej vlevo dole, tak pojďme si vybrat ještě jednou tu naší čapku, což je tahle. No, jak jsem říkal, to ovládání je neskutečně pro mě takový zapeklitý. Opravdu má v tom zmatek, těžký zmatek. A to fakt je jenom pár kláves. Tak, Duck Game. Objevíte se na takovémhle levelu. Parchat mě dostal. Objevíte se na takovéhle mapě. Jste tam, my jsme tři, můžete být i čtyři. A nemůžu mluvit, to je hrozný. Ne. A prostě na každém levelu je většinou náhodně nějak generovaný, nebo jich je spíš strašné množství. Nevím, jestli jsou fakt náhodně, nebo jich je opravdu takový množství. To by měla být mina. Ano, to je mina. A, to je granát. Ne. Jsem dal tu minu blbě. No a jsou tam zbraně různý, ty můžete brát, každá zbraň se samozřejmě chová jinak, některé jsou lepší, některé horší, některé jsou střelný, některé jsou nablízko. A ježiš Maria. Co je tohle proboha? Dostal jsem ho, jo, ne,
A musíte si pozabíjet. Samozřejmě ten, který přežije. Ten, kdo přežije, tak... au, sakra. tak získá bod. Po pár kolech se objeví, je taková přestávka, kde se ukáže průběžný stav bodu. A vy aspoň víte, jak na tom zhruba jste. Zatím tenhle ten teda vede. A ovšem nejpodstatnější... sakra. Nejpodstatnější... Já jsem možná zapomněl ještě říct, že jsem v tom strašně blbej v téhle hře. Že to totálně... Oh! Au! Oh! Remíza? Remíza, myslím, že... jo. Kde jsem? Tady jsem. Oh! To bylo strašně. Jo! Násah! Jo, ne! My jsme oba umřeli. A je to strašně rychlý. A hlavně musíte být prostě... Co to je tohle? A to je ovládání myšlenek. Ne. Duck game. A teď je přestávka, kde se ukáže, kolik máme kdo bodů. Nejdůležitější ovšem součástí téhle hry. A sakra, já mám nula? Sakra. Je možnost kvákat. Kvák. Jsem v tom povalej, ale neskutečně povalej. To je prostě... Já tu... Já jsem v té... A tady zůstal chudák poslední a vyhrál. Já jsem v té hře úplně neschopnej, ale prostě... Ne, buď samopal! Ale docela mě baví teda, musím pravdu, abych pravdu řekl. Musíme se dostat někam... A vyhrál jsem jedno kolo aspoň. Ježíš, to je jenom Nerf gun. Ne. Já jsem vyhrál. Ne, to je mušketa. Ta se nabíjí strašně dlouho. A se vystřelí. Na game prostě. Kvak. A strašně jednoduchý koncept. Těžce návykovej. Skvěle provedený. Opravdu perfektní ovládání. Teda jako ovládání. Musíte si na něj zvyknout, ale jakmile to máte v ruce, tak samozřejmě to ovládání je boží, že jo? Doporučuji rozhodně si ty jednotlivý klávesy, jednotlivý akce. Jako sbírání předmětů, střelbu, používání a tak dále. Různě nasadit tak, jak vám bude vyhovovat. Tak, aby vám to hlavně vyhovovalo. Je tam ještě teda... Wow! Tam byla nějaká mina. A tohle je na blízko, myslím, že... Ne, on má magnet. Ah.
Oh, to byla mina. To byla moje mina. Ten má ten magnet, Parchant. Ty bláho. Ach jo. Ne. Aspoň remíza. Hra se nachází, hru najdete na Steamu. A stojí 10 euro. Myslím, že teďka, jestli je v nějaký lehký, jemný slevě, nevím. Já jsem se zabil vlastní minou. Jo, jsou tady tyhle ty lana, ty roupy klasický. Jako bývaly ve Wormsech nebo v Lieru. I když Lier je známá hra, nevím, kolik z vás zná Liero, což ale bylo naprosto perfektní záležitost. Hodně mi to připomíná Liero, teda je to takový mix, teďka v poslední době to spíš asi připomíná Towerfall. Taky takovou podobnou arénu s podobným grafickým designem. Tenhle má 10, to myslím, že konec. Já mám kolik? 2. 2. Kvak, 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 kvak. A tenhle vyhrál. No, takže... A je konec. To byl poslední. A další kolo. Tak si dáme ještě jedno, aby to nebylo úplně tak krátký. Jo, vítězí Dr. Z. Kde jsem? Nahoře jsem. Ten se zabil. To nejdu. Aha, to nemůžu. Sakra. Ono to střílí skrz ty teleporty. Dobře. Se ho zabil. Nevím jak. Jsem všem dal zbraně. Ach jo. Sakra, co to bylo? Sakra, hodil ten meč. To je spousta věcí, které můžete dělat. Na který jako opravdu v počátečních fázích té hry. Sakra, co to měl pistol. Na který jen tak hnedka nepřijdete, jo? Že můžete třeba vrhnout ten meč a ten meč samozřejmě ho taky zabije. Jako je to logický, že jo? Ale že by vás to hnedka v té rychlosti napadlo. To se samozřejmě říct nedá. Wow, ten je dobrý tenhle týpek, ten je dobrý, ten to fakt umí. Já jsem těžký amatér. Ale teď jsem ho dostal. sakra, kde jsem? Boba jsem dostal. Perfektní.
Kde jsem? Kde jsem? Jo, já jsem... Dej, jsem mrtvej. Jsem mrtvej, teďka. Ta pistole je dobrá. Tohle je nejvíc vysmátá. Já nevím, jestli to nám doktor Z představuje, nebo doktor Z zkouší. Já mám tři, hurá. A jsme už jenom dva? On odešel? Ne, neodešel, je tady. Ale nemá bod žádný. Ježiš, on má motorovou pilu. Na. Tam byly dveře. To se nedalo. Co dveře, tam byla bedna. Kde jsem? Oh, ty bláho. Budete strašně nepřesný ta pistole, jakmile začne člověk střílet z toho rychlejc. Laser. Ten je teda těžce nepřesný asi. Ten střílí úplně všude. Se zapálil. Dobrý. Kde jsem? Tamhle jsem. Ježiš, co to je? Vůbec nevím, jak který zbraně co dělají. Ježiš. Au! ty mě dostal. ty bláho. Na game, ty bláho. To opravdu... Tak jsem udal jen bot, aspoň. Ještě tam je, myslím, že v nastavení jedna klávesa, která... Ježiš, kde jsem? Tady jsem. Ne, mina! Tamhle, kde kladivo? Dostal jsem ho. Jo! Vůbec nevím, co se stalo. Ježiš, ten nerf gun. Ne. Sakra. Vlázící přístroj. Kde jsem? Tamhle jsem. Ach jo. Jo, dostal jsem ho. Ne, on se může schovávat v tom kouři. Ono určitě pomůže. Ne. Pomůže pak znát třeba některý ty levely se určitě opakujou, nejsou myslím, že úplně náhodně generovaný. A určitě pomůže taky znát ty... ty bláho, 13 bodů. Znát některé ty mapy, no, některé ty levely. 5 bodů, ale nejsem poslední, juhu. Můžu taky jít? Nemůžu. Dobře, tak myslím, že tohle to by stačilo. Disconnect, jasně. Tak, disconnecting. Duck Game je... to je skutečně, jak jste sami viděli, zábavná hra. Rychlá. Myslím, že je to, vypadá to jako jeden obrovský chaos, kde prostě zběsilem mačkáte všechny klávesy, které znáte, že něco dělají. Snažíte se zabít druhého kačera. A sami přitom neumřít, ať už vlastní vinou nebo uměním ostatních. Ale není to úplně tak, není to úplně chaos, ze začátku je, v mém podání byl. A samozřejmě, jakmile už to umíte trochu hrát, jakmile už do toho investujete pár hodin a naučíte se to ovládání a vůbec všechno kolem, tak ta hra vyžaduje poměrně dost skillu, což by jste možná nečekali od takovéhle hry, ale je to tak. A myslím, že... jako sledovat 4 opravdu dobrý hráče, tak to bych si nenechal ujít.
To bych si teda rozhodně nenechal ujít a tahle hra má docela i potenciál v nějaký, řekněme, v uvozovkách trošku samozřejmě, v profi scéně, kdy jako Smash Bros. A podobné hry, kde se to mlátí a záleží to hodně na skillu, protože tady je to hodně podobný. No, každopádně, jak jsem říkal, 10 euro, Duck Game. Pokud máte rádi tyhle hry, tyhle rychlé hry, tyhle multiplayerovky, je to vlastně čtyři hráči na jedné malé mapě, řeší se to. Je to rychlý a je to poměrně těžký. Takže, ale myslím, že za ty peníze dostanete ohromnou porci zábavy, zvlášť když u toho vydržíte a nenecháte se odradit neúspěchy počátečními, protože věřte mi, že budou. Ale jakmile to dostanete do ruky, tak budete mít ve svý Steam knihovně hru, která je opravdu super a není vůbec drahá. Takže jo, já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Duck Game. Quack, quack, quack. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Wah, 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 wah.